Vítejte u dnešního videjka, opět to bude vlog. Každopádně my dneska jedeme s mámkou do kina. Jedeme na Jamesa Bonda. Já tady mám nějaký Kendall Kaufland kartičky, takže si koupím nějaký. Teď teda půjdu vám s Boníkem, je asi kolik je. Je 10:45. Já teda teď půjdu s Boníkem. A vlastně je ve 12:50 míra autobus. Takže ještě musím vysát. Já si teď chci předělat nechty. A jelikož prostě chci předělat nechty. Protože jsem se odlakovala. Ale vůbec jsem jako sám dát lek. Jelikož já nemám vůbec žádný jakoby... Teď jsem měla na sobě takový jako... Takový oranž, takový broskvovej, jo. Ale Jorolana nemá ani jeden lak, který prostě by byl třeba podzimní. A spíš jako nevím, jestli se mám udělat třeba jako nějaký jako special, který ten mám modrý. Hele, ale kdy mám ten člověk, ten úplně... Tady. Potom tady mám taky to 3 pytky, ale to si myslím, že se na to úplně nehodím. Já mám tady spoustu třetkovaných, ale kolem mě se to, ty třpitky se hlavně hodně debelně dávají dolů. To fakt jako hodně debelně. Vidím teď. Dobře, tak mám asi tamhle. To byl takovej cítě červený. Ty vole, tady ne? No nevadí. Hodí se to k sobě. Podívejte se, mně se tenhle ten, mně se zrovna tenhle ten, to naberte osobně. Tenhle ten se mi zlomil. Jsem se stříhal. Ale tenhle ten jsem měla bez zlomený, když jsem za uvíru. Ozývám se vám, momentálně jsme přijeli. Nakonec jsme na tom Bondovi nebyli, respektive přístupnost by od 15. S mamkou řekli, jakoby, že 15 jakoby je. A všechno bylo v pohodě, no, ale oni řekli, no, my potřebujeme jako nějaký doklad, jakoby. Jo, protože prostě kdyby sem přišla nějaká kontrola, tak prostě jsme v prdeli, jo, nebo takhle to neřekla, ale jakoby chápem. Prostě, že prostě potřebuju nějaký doklad, no, tak prostě. A já ho mám doma. Prostě já ho ani nemám, tu občanku, takže prostě jako... Nakonec jsme teda řekli, že teda jako nemám doklad, to dokonce, že bychom se měli pryč. No a pak teda mám chtěla jít domů, nakonec jsem mi překecala na to, že půjdem na Dunu, protože dávali něco tam tomu. Hraje tam mamky oblíbený herec, takže, nebo není úplně oblíbený, ale jako mi líbí se jí. Bylo to jakoby dobré, jo, že ale ten konec, kamo, mě to úplně zaskočilo. Ten konec byl tak otevřený, fakt jako úplně extra, že to ani víc nejde jako. Tak jako i kdybyste natočili prostě Spidermana, který skočí z věže a najednou jako direct by, tak to prostě není ono. Tohle to bylo tak otevřený konec jako, že prostě to ani nežilo jako. Moje nákupy, jo. To není pro mě, jo. Ne, jakoby jedna z nich je pro mě, ale dvě jsou pro mamku, s tím, že... oni byly tyhle ty knížky dvě, co jsem jí koupila, ona si vybrala sama. Oni byly zlevněný, respektive na 99 korun jedna, jo. Tak já, víš, a tady jakoby název, jo. Všechno je v prdě. Tohoto bude mít k narozeninám, protože ty má dřív než Vánoce, ty má 13. prosince, to jako není moc to blízko, ale jakoby nevadí. A pak si jí líbilo tohle, umění umírat, jo, tak... Nevadí, asi máme obě dvě jiný jako vkus na knížky, ale dobrý. A pak jsem si asi pro sebe koupila tohleto, slepá mapa. Je to od Aleny Mornsteinové, od který mám už tu Hanu, tu knížku. Ale mě prostě zajímá, mně se líbí ten popis, jo. Takže prostě jsem si koupila tohle tu knížku. A je teda, na to navazuje ten hotýlek, ale ten si půjčím. Pokud to půjde, pokud to přečtu ještě ten rok. Ale ten mám, když už takhle se počítnout, protože ono to jako taky mě pěne kolem na záležitost, jako
Myslím, že tahle ta slepá mapa mě bude bavit víc než ten hotýlek. Takže si ten hotýlek když tak půjčím, kdyby mě to zajímalo, no. Tam vlastně sešity, ještě mám jeden sešit, tam mám ještě jeden linkovaný, malej. Myslím, že úplně boží věc na zítřku. Zítra ráno, ale v 9 hodin budeme vyjíždět na dříví do lesa. Takže že budeme jít dříve v lese, ty vole, to je hned tvoje načetná se mnou. Čtvrtek jdeme na dříví, myslím, že outfitček docela, mám pod tím ještě jedny legíny. Jsem jako, a ještě mám tady novou Tommy bundu na doma, protože prostě je na doma, takže... Proti to, ta odhodlání nepřesto, nepřesto, vezmeme káru a jdem domů. Takže, bude 11:45. Když se slyšíte venku pilu, tak momentálně řezají dřevo. Já jsem teď ještě vysávala chodbu, protože jsem tam omylem nanesla bordel gumovek. A včera už nám vlastně přišel balík s oblečením. Takže mamka a děda a babička jeli do lesa znova dělat další ty dřevo. A já teď jdu s Aničkou ke křemeště, jako s tím, že ona chce jakoby fotit nějaký podzemní fotky, jakoby ne se mnou tentokrát. Dneska bych asi ani jako nemohla se jít fotit. Padám. Nosím Aničce věci. Dvě. Anička má batůžek. Já. Na sebe, na cože na sebe ten statý? Já. Takže když máš, tam prostě, aby to nebylo rozklopaný. Dobře. Tamhle sedí nějaký pták, který chce Anička vyfotit. Takhle prosím vás chodí s foťákem celou dobu a jde vyfotit kočku, která se tam teď lehla do trávy, jo? Fitček! Fitček! Je večer, je 9 hodin a já jsem teda od Aničky přišla, teda jsem už 5, ale nevadí. Takže momentálně jsem tady, vyklízím si koš. Už jsem si teda, dneska jsem si uklidila jednu polovinu skříně. Ještě bych mohla tenhle ten týden, bych chtěla udělat saunu, jo, protože začíná sezóna saunění, takže bych to chtěla jako uklidit, no, tak uvidíme, jestli mi to vyjde, ale jako chci to udělat, takže snad třeba to bude i v tomhle videu. Jak jsem vám říkala, že pojedeme do Prahy se školou? Nepojedem, protože učitel je v karanténě, ty vole, jo, nevadí, pohodě. Takže dneska je sobota, dneska bych měla, zítra bych měla vydávat videjko. Venku je docela hezký počasí, takže jakoby budeme zase dělat něco na zahradu. Včera mi totálně mrzly prsty v tom jezírku, jak jsem tam lezla. Ty vogo, no to si děláš prdel. Já tu mám květy. Hele, a třeba tenhle, ten jako, který mám jako deal. Než tamten. To jsou vlastně rodiče od tady těch. Tak jako na to nemám ani jeden květ, to mě teda posere. No, takže nic, no, takže my vlastně v úterý píšeme test. Úplně fakt se těším. Já fakt myslím, aby jsem byla v Praze a dávala si pumpkin spice latte, tak já prostě jako... Já prostě budu sedět v té posraný třídě a jako budu tam vyplňovat nějaký testy, jako. Takže děkuji za zhodnotí videjka a vidíme se příště. Dejte like, odběr, komentář, vláda a tak, takže vidíme se u dalšího videa.